zema, byste sem šli? Ne, což nás znervozňuje. On už pochopí, až si všimne, že už není na morfinu. Dejte mu místo toho tohle štěně. Ne. Nechápete, to není štěně. Naloxon. Antagonista opiátu. Bude mu jakoby spolknul oheň, tedy to je dost neetické i na vás. Jak to neetické? Povede to k diagnoze. Povede to k mučení manžela s malou šancí, že povolí zákrok na jiné osobě. Tož povede k diagnoze, co pak to neříkám? Zdejte to. Formen s Cameronovou jsou moc etičtí a já se bojím žalob. Fajn. Jenom pro tohle najdu bezpečný úkryt, aby mě to nelákalo. To taky neuděláte. Chcete zdrhnout? Když teď umřou, nebudou spolu stárnout. A mít jeden druhého dost. Nemůžeme ho hlídat celý den. Řekl ti dát jeho pokoji, sestru. Atropit, kam se poděl? Věděl, že ho zarazíme. Dal si je obě do kapsy. To je vlastně dost chytré. Tenhle trik už asi nepoužiju. Tvoje břicho!